královští radní se v prosinci sešli na dalším pracovním jednání Rady města. Rada města Kralup nad Vltavou schválila na svém prosincovém jednání zahájení provozu víceúčelového hřiště u zimního stadionu k 1. lednu 2007. Žádost odboru dopravy o rozšíření kancelářských prostor byla radou města schválena. Tento požadavek vzešel z důvodu nárůstu agendy úřadu a zvýšení počtu zaměstnanců. Občané se tak mohou těšit na zkvalitnění služeb i hezčí prostory při vyřizování svých požadavků a jednání s úředníky na odboru dopravy. Rada města souhlasila také se změnou poplatků v městské knihovně. Od nového roku budou čtenáři platit při ztrátě členského průkazu 20 korun. Nově se zavádí rezervační poplatek ve výši 10 korun za jednu knihu. Dále se prodlužuje otevírací doba studovny v pondělí a ve čtvrtek až do 18 hodin. Provozní doba dětského oddělení se rozšiřuje o středeční dopoledne od 8 do 11.30. Radní ukončili nájemní smlouvu s dosavadním nájemcem kiosku v přízemí areálu plaveckého bazénu. Chtějí však tamní kiosek nejen zachovat, ale pokud možno i rozšířit jeho provoz i nabídku zboží. Žádosti o pronájem kiosku zasílejte na městský úřad do 10. ledna. Do funkce vedoucí odboru obecní živnostenský úřad byla jmenována paní Zdeňka Bémová. Radní děkují i touto cestou paní Svobodové za její svědomitou práci v této funkci, ve které po mnoho let působila. Rada města také uložila odboru správy majetku předložit návrhy na využití obchodního domu Máj. Na závěr radní jmenovali předsedy komisí Rady města. Předsedou bytové komise byl jmenován pan inženýr Berit. Předsedou komise výstavby inženýr Čechman. Komise majetkoprávní pan Lesák. Předsedou ekologické komise pan Havlík. Vedením dopravní komise byl pověřen inženýr architekt Skalička. Sociální a zdravotní komisi má na starosti doktor Kalousek. Sportovní komisi předsedá nadále pan Špaček. Komisi prevence kriminality paní doktorka Vízdalová a předsedou komise pro vzdělání, kulturu a školství byl jmenován doktor Plecháček.